Možnost navštívit galerii ve večerních hodinách nemýváme příliš často. V Horácké galerii je to jedenkrát do roka, o galerijní noci. Galerijní noc odstartovala slavnostní vernisáží výstavy 50 let Horácké galerie. V úvodní řeči pak současný ředitel Josef Chalupa připomněl všechny své předchůdce. Prvním ředitelem byl Jindřich Zezula, následoval, tehdy se sloučilo muzeum, Horácké muzeum s galerií, a ředitelem byl doktor Mirko Rosenbaum. Po něm následoval Jindřich Greppel a pak byl pověřený vedením Petr Brázda, a za vlastně díky jemu jsem přišel do Nového Města já. Chalupa působí v galerii od konce 70. let. Navázal na práci svých kolegů a galerii postupně rozšířil z původních dvou komnat do celého areálu zámku. Za 50 let se zdařilo významným způsobem obohatit sbírkový fond. Původní počet asi 200 uměleckých děl se rozrostl na úctyhodných 10 tisíc. V souvislosti s tím výročím jsme si udělali takový přehled, tak jsme zjistili, že se do toho sbírkového fondu za těch 50 let investovalo kolem 20 milionů. Hodnota děl je nyní nevyčíslitelná a za obdobnou částku by se dnes nepodařilo pořídit ani zlomek celé sbírky. Galerijní noc však nebyla pouze o číslech. Atraktivní podívanou nabídla například nová stálá expozice. Jedná se o takzvanou zámeckou komnatu, kde jsme použili jednak zrestaurovaný bývalý mobiliář ze zámku a druhá teda zrestaurované obrazy předchozích majitelů anebo lidí, kteří měli nějaký vztah k novoměstskému panství. Asi nejzajímavější je portrét první představené ústavu šlechtičen Mariánské školy v Brně, což je významná etapa pro náš zámek, a to je Zuzana Teufenbachová. Na programu bylo i divadelní představení z tvůrčí dílny divadla Fopa s názvem Inu nevidno pevninu. A jak je pro galerii příznačné, nechyběla hudba. Dnešní koncert je koncipován pro klarinet, fagot a klavír. A jsme v podstatě všichni buď to studenti, anebo pedagogové Janačkovy akademie muzických umění. Hudebníci obohatili i otevření nové komnaty, kde v průběhu večera hráli tak trochu v tajemném zámeckém hávu. Galerijní nocí tak v Novém Městě vyšli vstříc dalším desetiletím. Cíl pro roky následující je jasný. Vybudování kvalitního zázemí pro fundus a odborné pracovníky na druhém nádvoří.